hrách vždy je mu 23, když se závodilo v Tuvině v lomu 19. Tak určitě tady asi ukazuje to, že když 20 berou, tak třetí se směje, určitě nebyl Dario ten absolutní favorit právě díky ne úplně přesvědčivým výsledkům v letošní sezóně, ale má dnešek se připravil úžasně a jede skvělý dál. Podíváme se ještě na situaci 700 metrů před cílem, 14 km a 300 metr, že to prokolonu měl být tady hlavním závodem Skiathlon na 30 km, alespoň to prohlašoval, ale také na druhou stranu říkal, má to být čistou a dobrou hlavu do Skiathlonu.